Máme tu začátek roku 2020 a to znamená jediné. Dámy a pánové, tohle je naše 19. shrnutí roku 2019. Od začátku roku, a to je faklika, zaměstnávala nás hlavně politika. Pro Andreje nebyl to bůh ví jaký rok, jako jeden z prvních šel přes palubu ťok. Nováková poradila jak na data a už vlády letěla na to tata. Andrej už toho měl opravdu dosti, vyměnil si ministra spravedlnosti. U šéfa kultury zapotil se velice, výměna tam trvala přes 3 měsíce. Chvilku to vypadalo na pád vlády, naštěstí má Andrej vlivné kamarády. Prezident měl totiž potřebu nutkavou zase si vytřít zadek ústavou. Takže i přes všechno, tahle vláda žije, taky mohla dopadnout jako Slavě. Andrej dvakrát na Letné sklízel ovace, za všechno můžou ty jeho dotace. On si z toho ale nedělá stezky. Lidi chodí na koncerty, lidi je venku hezky. Přes všechny starosti je Andy v plné síle, teďka už nám bude líp a budou i motýle. Během roku nám toho nasliboval hory, vládní story za Prahou a 4 je po story. Zatím ale nic. Jinak ale Andrej vůbec nelení, už je zase stíhaný a hrozí mu vězení. Zeman řekl, musí se to přezkoumat více. Druhý Zeman zatím šel do nemocnice. Na chvíli vylezl ze svého úkrytu, užil si pár dní na rekondičním pobytu. Vypadal mladší, tak o 40 let. I ten jeho mluvčí mu může závidět. Požehnaný Jiří, ta postavička rudá, měl svůj vlastní pořád a byla to fakt nuda. Z jeho Twitteru stal se lifestyleový blog. Jsem zvědavý, co vymyslí zase příští rok. Když už ho zmiňujem, tak si buďte jistí, jeho kámoši jsou všichni komunisti. Ondráček opisoval u své disertace. Grospič si dělá srandu z okupace. Sověti kdy přišli plní pohody, byli z toho jenom dopravní nehody. Soudruhům ovšem nic toho neva, radují se vesele pod sochou Koněva. Nejeden z nich ale sebou šije, když před ním zmíníte Řeporyje. Novotný tam chce mít taky sochu, naštval tím celou smečku Rudochů. Když už ale jsme u těch magorů, jeden chtěl na koleje pokácet oboru. SPD mu málem postavili bistu, prvního mají konečně v Česku teroristu. Bláznu máme v politice opravdu hory, zakládají listy nebo trikolory. Snad už budeme mít brzo vládu novou, na hrad bychom klidně brali třeba Čaputovou. Ale ať nejsme jenom za kritiky, nechme na chvíli už naší politiky. Stejně se nemůžem zabývat všema, tak už se netvařte jak v Paříži Ema. Ať už vám dost se, co chce říká, najděte si taky svého zahradníka. Lidé jsou různí, holt, taková je doba. Někdo slaví na party a někdo je chudoba. V televizi loni začala nová éra, všichni jsme se těšili na premiéra. Chudák jada teďka někde smutně pláče, veselý je asi jako nabarvené ptáče. Překvapivě jedné věci loni bylo dost, celé Česko teď ví, jak vypadá most. A ve Stardance, kdo by to byl řek, vytančila první místo Veronika Kek. Někomu se daří, někdo skončí dole. Třeba Karlo zůstal ležet hnedka v prvním kole. Někteří bohové hold nejsou nesmrtelní, Karle tobě ale zůstaneme věrní. A i když je sucho a 40 ve stínu, neházejme na sebe pořád jenom špínu. Vzpomínejme na to, jak dobře jsme se měli, jednu věc ale málem bychom zapomněli. I když máme rozpočet furt ve ztrátě, už 30 let žijeme ve svobodném státě. Můžeme si nahlas říkat svoje názory, buďme více spolu a kašleme na spory. Všechno není ideální, to je prostě jasné, nad našimi úspěchy celý svět jen žasne. Tak připijeme spolu na dalších 30 let, zemský raj to přece kolem na pohled. Let's